Tak zrovna se nacházíme tady v Dolní Lutyni, je tu tradiční pouť a my se spolu pojďme podívat na přel atrakci, jdeme teda na to. I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive. Whoa. I wait around for things to change, but change has not come fast. I'm asking all the questions, but then I question them. Like, what's the point of living, existing when you can't see a God in flesh? I'm looking for the answers, they say to pray instead. I think I'll find them one day, but with a helping hand. I know that it's not easy, but I believe I will. Yeah, I'll get over all my fears and really conquer everything. I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up. Tak pojďme se spolu podívat na ten přel atrakci. Tady může vidět hlavicu Megastar, dětskou mánež. A autodrom. Xtreme. Hlavice je tu za 100 korun, je tu za 120 a dětský atrakce za 60 korun. A je z prvního platu všechno. A my se teďka spolu pojďme podívat na ten druhý plat. Ještě mezi tím prvním a druhým platem jsou tady Eurojump a Skluzavka. Které jsou tady? A ještě jsou tu prolízačky hned za mostem. Takže celkem pěkné místo. Takhle uklidňující, když se člověk podívá na tu vodu. Z Modrskou hned kuličkovou. A tady jsou ty prolízky teda. To není ani do kolikrati. Ale když jsou tu i větší děti, tak asi jo. Všichni tam můžu na to. Tady pár stánků. My se tady dostáváme k tomu poslednímu placu. Tady můžu vidět labutě. The Flyer. King. Dětskou mánež. Tady celá buď je za 80, dětské je za 60. Tam bylo i vyhlídková a to už nevím, kolik stalo. Taky řidičkový kolotoč. Vyhlídkové kolo. Na chůvku vlastně Skluzavka cirkus. A dětská mánež, jestli jsem ji nezmiňoval. Každopádně to je o to teda vše.